Ahoj, 29.9.2017 jsem na DVTV zhlédnul krátké video od Romana Týce, jehož název začíná slovy Týc, nemám koho volit. A protože je to jedno z východisek pro toto video, tak si pár částí pustíme. Myslím si, že člověk na druhém konci republiky, se kterým nezdílím kromě státní příslušnosti a jazyka prakticky nic, nemá právo rozhodovat svým hlasem o mojí budoucnosti. Nemám koho volit, a to především proto, že žádný politik nenavrhuje změnu systému. Volit pro mě znamená legitimizovat systém prosazování a vynucování názorů zmanipulovaný masy vůči jedincům i minoritám. Věřím v cloudový společenství, který budou fungovat bez vazby na geopolitickou mapu světa. Nejprve bych navázal na zmínku o cloudových společenstvích. Nejsem si jist, co tím novodobý český Nietzsche s pseudonymem Roman Týc myslel, ale podle mého to může celkem blízko souviset mimo jiné s mým postřehem z 2.9.2013, který mám v knize Vtiposti filozofii formulovaný takto. Národní způsoby myšlení jsou nově nahrazovány subkulturními. Všímám si toho, že mimo jiné vlivem internetu, který stimuluje zbližování podobně smýšlících lidí a tím oslabuje vazby rozdílných lidí, tak dochází k jakési samoorganizované dekonstrukci struktury společnosti, během které se národní bubliny rozpadají a subkulturní bubliny rostou. Na toto téma mám několik let rozpracovanou nabobtnalou antiutopickou povídku, jejímž poselstvím je mimo jiné, že toto směřování je do určité míry určitým způsobem dobré, ale musíme si dát velký pozor, abychom to v blízké budoucnosti nepřehnali a nerozpadli se na izolovaná či dokonce válčící společenství vzájemně si nerozumících subkultur. A teď bych se vrátil k Týcovi nebo obecněji k umělecké skupině Stohoven, která je známá svými kontroverzními happeningy experimentujícími se zákony a politikou. Napadlo mě totiž, že jednou z budoucích akcí Stohoven by mohlo být založení jakési antisystémové protipolitické strany, která by prosazovala hloubkovou decentralizaci společnosti, ochranu svobody jedinců, zvýšení subsidiarity, anarchokapitalismus a podobně. Nemyslím si, že by získali dost hlasů, aby měli nějaký rozhodující vliv, ale myslím si, že by mohlo jít o katalyzátor zajímavé diskuze na podobná témata, což by v důsledku, skrze epistemologický anarchismus, mohlo přispět k lepší připravenosti na to, kam podle mého směřujeme. Pokud by vás také zajímalo, jak by vypadala antisystémová politická strana založená skupinou Stohoven a jaké názory by to mohlo vytvořit, tak jim to můžete zkoušet navrhovat, posílat jim toto video, dát mu palec nahoru a možná se to časem stane. Pro další souvislé informace doporučuji navštívit www.svortis.blogspot.cz.